Město Kuřim před několika měsíci spustilo projekt sdílených kol. Takzvaně pod palcem to má místostarosta Jan Vlček. Takže na téma úspěšnosti či neúspěšnosti projektu jsme se ho tedy zeptali. Jak to vypadá po dvou nebo třech měsících provozu s kolama? Tak 24. jsme zahájili pilotní projekt sdílených kol v Kuřimi. Takže teď 20. to byly přesně 3 měsíce. Zatím ten pilotní projekt vyhodnocujeme kladně. Dali jsme si na začátku několik cílů, kolik má být výpůjček kol. Tam jsme si řekli, že takových 30 výpůjček, protože máme 30 kol ve městě, který jezdí, takže by bylo takové optimální. Za ty 3 měsíce v průměru máme 45 výpůjček každý den. Samozřejmě záleží na počasí, na víkendu a podobně. Ale pokud bychom to brali touhle metrikou, tak ten cíl splňujeme. Já osobně mám radost z toho, když vidím někoho s batůžkem nebo nějakého žáka, jak jede na škole, do školy na sdíleném kole, tak jde vidět, že to zatím ten účel podle nás plní a z těch 3 měsíců zatím máme, z toho provozu máme radost. Ještě se jezdí i do Kynic a na Lipůvku. Jak to tak je vedeno? Na tom pilotním projektu jsme teda spolupracujeme s okolními obcemi, s Lipůvkou a s Moravskými Kynicemi. V každé z obcí je jedna stanice. Obce se samozřejmě podílí i na placení té služby. A Lipůvka z toho vyhodnocení z našeho pohledu je trošku slabší. Tam těch výpůjček není moc. Naopak Kynice tam poměrně si na to lidi zvykli a jde vidět, že to využívají. Převážně tedy cesty z Kuřimi do Kynic, ale i z Kynic do Kuřimi. Tam v průměru je zhruba 6 nebo 7 výpůjček každý den, takže z těch 45 jsou to hezká čísla i pro Kynice. Pan starosta Hanák říkal, že určitě po pilotním projektu by rád dál v té spolupráci pokračoval, takže někdy v tom říjnu budeme vyhodnocovat, tak uvidíme, jak se domluvíme. Kolik město platí za ty kola? Nebo plánuje se přes? Město platí 140 000 bez DPH za půlroční provoz. Každá z obcí platí 18 000 bez DPH za ten půlroční pilot. Nutno podotknout, že je v tom samozřejmě servis kol, údržba kol, tak aby byly v perfektním stavu, rebalancování kol, to znamená ta firma Nextbike Czech Republic tak převáží kola třeba z některých vytíženějších míst dodávkou na ty místa, kde jsou kola potřeba. I to financování samozřejmě, nebo ten rozpočet tady na ten projekt, tak budeme vyhodnocovat po těch pilotních 6 měsících, jaká je částka třeba na jednu výpůjčku toho kola. Rád bych to i porovnal třeba s doplatkem na hromadnou dopravu, jestli jsme zhruba v nějakém rámci, který je v podobném rámci, který třeba přispíváme na dopravu po Kuřimi a na IDOS a podobně. Takže to uvidíme, přesné čísla budeme vědět až po tom půlročním provozu. Ale zatím, jak jsem říkal, vypadá poměrně nadějně. Sdílená kola se dotkly i Moravských Kynic. Jaký s tím máte zkušenosti? No tak já myslím, že ty nejlepší zatím. Vypadá to, že se to chytlo dobře a dopadá to tak, jak byla ta představa, že budou to nejvíc využívat tady naši občané, zejména jako při cestě s Kuřimi do Kynic. No, protože... Takže se tady v Kynicích se kola hromadí tedy? No, dá se říct tak. My máme jedno stanoviště momentálně, kde mají být jakoby 2 kola postavený, který pendlujou, ale je to spíš tak, že nám tady ty kola přibývají, zejména po víkendu, kdy to lidi používají i na cestu po akci a tak. Takže se nám navrší kola většinou pondělí, úterý, tady se nám sešlo i 15 kol, to byl rekord, že jsme tady měli. Dá se říct polovičku těch všech, které jsou. A máte tady... Uvažujete o tom, že by jste těch stanovišť udělali víc, nebo? No, uvažujem o tom,
ale to všechno zajde, až bude nějaký to vyhodnocení teď toho pilotního projektu po půl roce. Teď ale po třech měsících bude nějaký udělaný, nějaký průběžný takový sčot toho, jak to vypadá, jak se ti kola půjčujou, kde nejvíc, nebo jak ten pohyb těch kol je. A myslím si, že jako víc stanovišť asi to bude rozumný, ale zatím si myslím, že to dobře funguje takhle, jak to je. Je to uprostřed obce, takže uvidíme. Uvidíme, jako další varianta je určitě asi u Sokolovny, no. Přímo na té cyklostezce vlastně by to bylo. V případě Lipůvky stojí dvě kola na náměstí u autobusové zastávky bez jakéhokoliv zájmu veřejnosti. Starosta i místostarosta nám řekli, že kola nejsou místními obyvateli využívána, neboť kdo by na nich jezdil, jeli nejen cyklostezka, ale vše i po Lipůvce, všude do kopce a kola nejsou s elektrickým pohonem, jak je dnes moderní a v Lipůvce i praktické.